krásky, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video vám ukážu tohleto dramatičtější líčení, který se hodí spíš na večer, pro brunetky třeba i na den. U mě jako nehrozí, že bych si to vzala někam na den. Přidala jsem k tomu i umělý řasy, kterým opět nešly nalepit. Opět mi vadí, takže žádná novinka. No a vytvořila jsem si k tomu takovej rebelský účes, který jsem teda jenom zkoušela, nevím, je to takový nějaký zvláštní. Řekli, že kritizujte, je mi to fuk. No, a když tak vidíte do komentářů vidět, jak se vám líbí aspoň to líčení. Účes radši nekomentuje. Nekomentujte, jo? Tak jo, můžete koukat. Takže přes celý líčko nanesu smíchaný tady tenhleten. A tenhle ten stín. Nanesu to nějakým štětečkem, se tady tímhletím. A dám to přes celý víčko. Tak, teď si vezmu takhle chlupatější štěteček a použiju ho na tady tu tmavší hnědou a nanesu to tady do toho záhybu. Tak a pod obočí nanesu jenom tady ten takový třpitivější pletivý stín. Tak stíny máme hotový a teďka se vrhneme na oční linky. Já použiju tady ty od Essence, už jich tam moc nemám. No a na to použiju tady tenhle ten zkosený štěteček taky od Essence. Takhle to s tím necháme, ještě to nemám úplně perfektně hotový. Ale my to ještě budeme obtahovat, protože já si teďka budu dávat umělý řasy, tak by se mi to zase tam celý rozmazalo, takže to ještě budu obtahovat. A já použiju tady ty řasy, oni jsou od Vietnamců, ale jsou docela dobrý. Já stejně jako řasy moc nenosím, takže na tohle líčení úplně bohatě stačí. A použiju k tomu lepidlo na řasy, tady to, a je z drogerie Teta. Ale lepí dobře. Tak, řasy mám nalepený a než nám trošku zaschnou, tak si udělám dolní waterline pomocí téhle černé tužky od Avonu. Teď si vezmeme tmavší stín, co jsme použili na hodní víčko, ten tmavší, pomocí nějakého úzkého štětečku. On je sice nárutý, ale nanáší se to s ním dobře. A dám to na spodní víčko. Tím si udělám rty a na rty použiju nejdřív tady tu tužku od Essence Sherry Blossom Girl. A to jen tak lehce, protože Anna je taková zvláštní. A přesto dám další rtěnku od Essence. Tahle to je v odstínu 53 All About Cupcake. No a ještě přes to všechno dám tady ten lesk od Astoru. V odstínu neznámém. Mně se to slouplo. Teďka, když už teda nám asi ty rasy možná trošku držej, ale já prostě s nima fakt neumím zacházet, nebo já nevím. No, takže si zase vezmu ty černý tekutý linky a přejdu to ještě jednou.
A teď si vezmu řasinku, použiju tady tu od Miss Spoty Lash Mascarella Mascara Millionaire False Lashes Effect. Já jsem se jí prvně jako bála, já jsem ho vyhrála. A ona, když se takhle otevře, tak je taková prostě slepená, taková hrozně divná. Ale když ho dám na oko, tak fakt vytvoří dobrý řasy. No a tohle už je celý líčení, já doufám, že se vám líbí, já se vám zase přiblížím. No to nějak divně vidět dneska. Ale nevím to jistě. Nevím. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo a když tak mi dejte like a nezapomeňte odbírat můj kanál. Ahoj!